Takže dobrý den ještě jednou. Již je tady manželka připravená s prezentací o vyznamenáních v rámci sdružení, takže já nebudu zdržovat a dávám jí slovo, jenom tady pustím. Takže můžete zahájit. Dobrý den, já doufám, že se slyšíme, že mě vidíte, že bude vidět i moje prezentace. V prvé řadě, ještě než úplně začnu, bych se chtěla omluvit. V tuto chvíli mě trápí trošku nějaké problémy s hlasivkami, jednak po včerejším průvodcování, jednak tedy v noci jsem měla zvýšenou teplotu. Naštěstí nehrozí přes online komunikaci jakýkoliv případně bakteriální nebo virový přenos, což je obrovská výhoda, ale kdyby mi náhodou nebylo rozumět, potřebovali byste cokoliv zopakovat, prosím, napište do chatu, budu se snažit operativně reagovat na vaše podněty, na vaše dotazy. Asi bych se měla představit, i když většina mě asi bude znát, jmenuji se Petra Myslínová-Cejpková, pracuji na okresním sdružení hasičů Praha Západ v kanceláři, tedy jako takový ten typický okresní pracovník. A samozřejmě mimo jiné agendu, kterou obsluhuji, kterou mám na starosti, tak v té agendě mám na starosti právě i vyznamenání. Přiznám se, že vyznamenání zpočátku nebyla úplně moje parketa a silná stránka. Já pracuji v kanceláři v podstatě od února 2017 a vyznamenání jsem se dlouho bránila. Měla jsem problém se orientovat v těch vyznamenáních, měla jsem problém vůbec pochopit celou tu posloupnost hierarchickou. Z tohoto důvodu jsem se rozhodla, že by asi bylo dobré, protože vím, jak s tím strašně bojují právě i sbory. Z tohoto důvodu jsem se rozhodla, že by možná bylo dobré vytvořit jakýsi manuál, jakési základní povídání pro ty z vás, kteří na úrovni sboru zápasí s vyznamenáními, s posloupností vyznamenání, s vyplňováním návrhu na vyznamenání, se zdůvodňováním návrhu a s dalšími těmi náležitostmi, které tedy se kolem vyznamenání v podstatě točí. Já doufám, že je vidět úvodní stránka mé prezentace. A od této úvodní stránky se nyní budeme posunovat dál. A začala bych tedy obecným úvodem. Když se podíváte na úvodní stránku, je zde vysloveně uvedeno, že se jedná o manuál pro začátečníky. Ano, opravdu pro začátečníky. Zcela úmyslně v té prezentaci, která vychází ze statutu vyznamenání SHČMS, jsou vypuštěna vyznamenání. Nechci říct, že jsou zbytečná, to v žádném případě, naopak, jedná se často o vyznamenání vysoká, výběrová, mimořádná, ale přece jen tak úplně často se s nimi nesetkáváme při běžném oceňování našich členů. Proto jsem se zaměřila na vyznamenání nejčastější, vycházející z běžné oceňovací posloupnosti, protože 8% vyznamenání, které řeším já v okresní kanceláři, pracuji současně i pro krajskou kancelář Středočeského kraje, tak vlastně jsou tyto záležitosti. Tak. Překlikla jsem na další stránku, nebo na vlastně už stránku textu své prezentace, kde mám tedy nějaké obecné informace o statutu čestných vyznamenání a titulu SHČMS. Statut čestných vyznamenání a titulu bych vám tady určitě nechtěla takzvaně recitovat, protože je zpracován velmi vynikajícím způsobem. Je zveřejněn na stránkách DH.cz, tedy na stránkách SHČMS. Ale jak už jsem uvedla, chci se zaměřit na ty nejdůležitější otázky, které často sbory trápí při nominaci jejich členů, když se rozhodují, mají například nějaká výročí a rozhodují se, která tedy vyznamenání by mohli udělit, navrhnout a tak dále a tak dále. Ti z vás, kteří statut vyznamenání znají, vědí, že se jedná tedy o 9stránkový dokument. Ten byl schválen v té podobě, v jaké je dnes, na shromáždění starostů OSH 19. října 2013 a jeho účinnost je od 1. ledna 2014.
Plus tam byl ještě, tuším, v roce 2018 vložen malý dodatek, který se týká čestného člena. Ale opravdu se jedná jenom o drobné doplnění, které nás v tuto chvíli nebude trápit. Statut zahrnuje veškerá vyznamenání, která SHČMS poskytuje. Tedy veškerá vyznamenání v posloupnosti i mimo ní. Uznávám, že začátečník se bude asi brzo ztrácet. Už jsem se setkala i s tím, že považovali členové například medaili svatého Floriána a řád svatého Floriána za jedno a to samé. Pozor, to není výtka. Naopak, já sama jsem se tyto věci opravdu velice dlouho učila, takže vím, že se to velice snadno splete a máme pocit, že hovoříme pořád o té jedné a té samé medaili. Do své prezentace jsem si dovolila zařadit základní vyznamenání, a sice vycházející z čestných uznání. Začínáme na čestném uznání sboru neboli SDH, dále pak čestné uznání OSH, tedy okresní sdružení hasičů, čestné uznání krajského sdružení hasičů neboli KSH a nakonec čestné uznání celorepublikové SHČMS. Můžete se i setkat s označením čestné uznání okrsku. Může být a nemusí. Právě tím, že okrsky nemusí mít právní subjektivitu, je čestné uznání okrsku tak trošku stojící bokem. Samozřejmě je v pořádku, když jej okrsek udělí, může ho udělit i okrsek, který nemá právní subjektivitu, problém s tím není, ale podmínka vlastně udělení čestného uznání okrsku není pro žádné vyšší vyznamenání. Na druhou stranu, pokud třeba v některých vašich okresních sdruženích tato podmínka je stanovena interně, že například čestné uznání OSH musí splňovat nejen čestné uznání SDH jako předchozí udělení, ale i čestné uznání okrsku. Je to v pořádku. Jedná se o interní uspořádání každého OSHčka. Nicméně statut celorepublikový tuto podmínku nestanovuje. Další, které budeme mít zahrnuty do naší prezentace, jsou 4 medaile. A sice medaile za příkladnou práci a medaile za zásluhy. Ty uděluje okresní sdružení. Pak je tam medaile svatého Floriána, udělovaná krajským sdružením. A nakonec medaile za mimořádné zásluhy, udělovaná SHČMS. Následně pak budou 2 výběrová vyznamenání. Řád svatého Floriána a titul zasloužilý hasič, což jsou vyznamenání nejvyšší, svým způsobem paralelní, ale to si řekneme, až k nim dojdeme. Pochopitelně, že ještě existuje jedno vyznamenání, které je úplně nad těmi všemi, které je opravdu výjimečné, udělované jednou za poměrně dlouhé časové období, zejména ku příležitosti sjezdu. To znamená jednou za 5 let a to je záslužný řád českého hasičstva. Jde o vyznamenání opravdu výjimečné a získá ho pouze několik málo osob z celé republiky. Nicméně v běžné návrhové posloupnosti se s ním opravdu setkáváme asi výjimečně. Dovolila jsem si ho nezařazovat do své prezentace. Pochopitelně, pokud by někdo z vás měl zájem třeba, abych jej doplnila a chtěl by v prezentaci tento mimořádný řád pro výjimečné osobnosti dobrovolného hasičstva, může mi napsat, já tu prezentaci doplním a pošlu ji doplněnou. To samozřejmě vůbec není žádný problém. Tak. Půjdeme tedy, jenom přidám do konverzace. Doufám, že se nám povede přidat nové účastníky. Tak. Měli bychom před sebou vidět čestné uznání okrsku. Máme tady snímek, na kterém tady začínám prvním vlastně nejnižším vyznamenáním udělovaným v celkové té hierarchii všech těch vyznamenání SHČMS. Pardon, to jsem trošku překlikala.
potřebuju čestné uznání SDH. Teď je to v pořádku. Teď je to v pořádku. Nikoli v okrsku, ale SDH, Sdružení Sboru dobrovolných hasičů. Čestné uznání SDH patří tedy k nejnižším, nebo je vlastně nejnižším článkem v celé té posloupnosti vyznamenání SHČMS. Je to vyznamenání, které neuvidíte na uniformě, není tedy dokládáno stužkou jako vyznamenání, která jsou pak vyšší. A jeho výrazem je v uvozovkách, zdůrazňuji v uvozovkách, pouze diplom. Tento diplom se přikládá nebo dává jako ocenění právě těm členům ve sboru, kteří nějakým způsobem plní svou práci svědomitě, příkladně, ale nejsou třeba členy sboru tak dlouho. Proto je může sbor v podstatě kdykoliv ocenit čestným uznáním SDH. Výhodou tohoto čestného uznání SDH je, že může být uděleno opakovaně. Když to trošku přeženu, některé své členy můžete ocenit klidně i každý rok. Ano, je to tak. Nemusíte vyplňovat žádný návrh, žádné tiskopisy. Zkrátka a dobře, váš výbor se rozhodne, že některé své členy ocení tímto čestným uznáním, že jim vlastně poděkuje například ku příležitosti nějakého výročí nebo valné hromady a udělí jim diplom. Diplomy si můžete buď vy sami ve svých sborech vytvořit, graficky zpracovat, můžete samozřejmě požádat i o pomoc vaše okresní sdružení, případně využít jeden z univerzálních diplomů, které se dají získat i na SHČMS. To už víceméně záleží na každém SDH, jakou formu zpracování tohoto diplomu zvolí. Ale jde tedy o čestné uznání SDH, které svým způsobem nemusíte s nikým z vyšších orgánů konzultovat. Můžete ho udělit i opakovaně na úrovni sboru. Dále, jak jsem říkala, může být uděleno čestné uznání okrsku. Uděluje se na návrh okrskového výboru a i tady je jeho výrazem diplom. Není podmínkou, aby člen, který pak bude nominován na okresní vyznamenání, měl vyznamenání okrskové. Ve statutu tato informace není zanesena. Samozřejmě, jak už jsem uváděla, pokud vaše okresní sdružení má toto jako interní podmínku, je to v pořádku, některá okresní sdružení mohla přistoupit k tomuto řešení. U nás na Praze Západ tato podmínka není. V našem případě je pouze vlastně vyžadováno, aby měl navrhovaný člen na okresní vyznamenání splněnou podmínku čestného uznání SDH. Tak. A ani u okrsku nemusíte, pokud vyznamenání udělujete, vyplňovat žádný formulář. Ovšem, teď už půjde trošku do tuhého. Ale zase už to bude příjemnější. Nebude to jenom diplom, ale budou to také medaile a stužky. Čestné uznání OSH uděluje se formou stužky, která může být doprovázena diplomem, případně nějakou, většinou to bývá diplom, někdo třeba volí průkaz či kartičku, my udělujeme diplom. Pro čestné uznání OSH je podmínkou předchozí udělení čestného uznání Sboru dobrovolných hasičů. Zde už, pokud se rozhodnete, že byste rádi některé své členy ocenili tímto okresním vyznamenáním, musíte splnit podmínku a vyplnit formulář, ve kterém zdůvodníte návrh na nominovaného, proč si přejete, aby zrovna on dostal čestné uznání OSH. Ve statutu vyznamenání není přímo řečeno, po jak dlouhé době můžete žádat o čestné uznání OSH. Mělo by to být alespoň 1 rok od udělení čestného uznání SDH s tím, že některá okresní sdružení mají opět svoji interní úpravu. U nás třeba na okresním sdružení Praha Západ máme ještě jako podmínku alespoň 5leté členství. Je to z toho důvodu, že pokud toto vyznamenání, tento návrh vlastně podáváte na nějakého svého člena,
tak už by ho mělo být i za co ocenit. Ano, uznávám, že za 5 let se může stihnout hodně práce, může se stihnout méně práce, záleží také na fungování sboru. Nicméně asi by to úplně nebylo vhodné udělit okresní vyznamenání nějakému úplnému začátečníkovi. Ale jak říkám, je to na rozhodovacích orgánech. Každý na to může mít jiný názor. Takže u nás na OSH je nejen tedy podmínkou čestné uznání SDH, ale alespoň 5leté členství toho nominovaného. Vy jako SDH podáte návrh, ten návrh odešlete na okresní sdružení a zde výkonný výbor OSH rozhodne, případně zamítne, zda bude dotyčnému čestné uznání OSH uděleno. Zpravidla, pokud je alespoň malé zdůvodnění návrhu a všechny podmínky jsou splněny, v tomto případě není až takový důvod čestné uznání OSH neudělit. U okresních vyznamenání ještě zůstaneme. Po čestných uznáních přichází na řadu první medaile. Je to medaile za příkladnou práci, kdy dostáváte medaili a k tomu ještě samostatnou stužku. Zpravidla se nosí jenom ta stužka dle stejnokrojového předpisu. K té medaili můžete pak dostat zase buď diplom, případně průkaz medaile. Ono každé okresní nebo krajské sdružení to má trošičku jinak. Já třeba na okresním sdružení Praha Západ jsem se začátku vystavovala takové malé průkazy k medailím, dneska už vystavuju diplomy. I na ty diplomy je možno vyplnit pořadové číslo toho vyznamenání. A jak to tady je u medaile za příkladnou práci? Takže určitě je důležité, aby člen, kterého navrhujete na medaili za příkladnou práci, měl čestné uznání SDH a měl čestné uznání OSH. Přesto, jak se říká, vlak nejede. Není to ale jediná podmínka. Člen, který je nominován na toto vyznamenání, musí být, a pozor, teď už nejde o interní úpravu, ale jedná se o podmínku ze statutu vyznamenání, tedy o podmínku celostátní, takový člen musí mít členství v SHČMS minimálně 10 let. A aby to nebylo ještě tak úplně jednoduché, těch 10 let je počítáno od plnoletosti. Já vím, že byste třeba velice rádi ocenili například někoho, komu je 25, od 15 let se třeba aktivně věnuje práci s mládeží, začínal třeba jako instruktor, odvedl obrovský kus práce. A vy v 25, například, když on dovrší tento věk, u vás se slaví nějaké výročí nebo je důležitá valná hromada a vy byste rádi toho člověka ocenili medailí za příkladnou práci. Ne, že by si ji nezasloužil, ale bohužel ta podmínka 28 let je opravdu, jako je třeba ji dodržovat. My se pak dostaneme i k nějakým výjimkám. Vím, možná už někteří z vás třeba ladí klávesnici, že mě chtějí zastavit, že existují i výjimky. Ano, ale ty by měly být pouze v mimořádných odůvodnitelných případech. K tomu se dostaneme, až si zrekapitulujeme veškerá vyznamenání. U medaile za příkladnou práci dokládáte návrh jako sbor na předepsaném tiskopise, vyplňujete vyznamenání, která jsou už udělena, tedy čestné uznání SDH a čestné uznání OSH, případně tedy nepovinné okrsku. Odesíláte na výkonný výbor OSH a zde tedy proběhne schvalovací proces, zda bude medaile udělena či nikoliv. Pokud je zdůvodnění řádné a opravdu z něho vyplývá, že dotyčný skutečně řádně pracuje, plní si své povinnosti, tak opět není důvod medaili neudělit. Nicméně žádná z medailí není nároková, není automatická. Výkonný výbor OSH může návrh samozřejmě zamítnout. Po medaili za příkladnou práci tak musíme čekat dalších 5 let, abychom mohli našeho člena opět na něco nominovat. Zase jde o minimální 5letou lhůtu. Některé sbory tyto lhůty poměrně striktně dodržují a navrhují své členy s opakovanou přesností.
Což na jednu stranu je v pořádku, protože pak ještě i v poměrně relativně jakoby mladém věku může ten člověk získat i vyšší vyznamenání, ale já zdůrazňuji a prosím, nedělejte z toho automatiku a pokud posíláte zdůvodnění na některé své členy, pište opravdu pravdu o jejich práci. Už jsem se s tím také setkala, že návrhy byly improvizované, že dostávali ocenění lidé, kteří ve skutečnosti se v tom sboru s bídou sotva ukázali na nějaké valné hromadě a to ještě tak mezi dveřmi. Tak asi úplně takhle devalvovat bychom ta vyznamenání neměli. A je vždycky na našem svědomí, anebo na svědomí těch představitelů sboru, kteří vyplňují vyznamenání udělovaná vyššími orgány, zda tedy skutečně si ti nominanti ta vyznamenání zaslouží. Já věřím, že to většina z vás dělá poctivě, že vy všichni, co jste tady, k tomu přistupujete s maximální zodpovědností. Nicméně občas stalo se to, setkali jsme se s tím, že to nebylo úplně fair, nebylo to úplně košer. Takže medaile za zásluhy. Jak jsem říkala, minimálně 5 let od předchozí medaile za příkladnou práci. Opět musíte vyplnit předepsaný tiskopis. Na tom předepsaném tiskopise musíte vyplnit všechna dosud udělená vyznamenání navrhovaného člena. Tato medaile, tím, že už je za zásluhy, by měla alespoň, nebo to zdůvodnění, by mělo alespoň nějakou zásluhu obsahovat. Já vím, že asi ne každý nominovaný člen například nějakým způsobem dokáže sehnat velké sponzorské dary nebo něco takového, ale přece jenom je to docela důležité tu zásluhu, byť minimální, vypíchnout v tom návrhu. Opravdu nestačí už u této medaile, to ještě se snese u příkladné práce, ale opravdu nestačí napsat, je to aktivní člen, účastní se valných hromad, pracuje, chodí na brigády. Ano, to je příkladná práce, ale bavíme se o tom, kde už je ta zásluha. Přemýšlejte nad tím. Na druhou stranu, pokud ty zásluhy má, nebojte se je popsat. Jo, je to hodně důležité, protože lidé, kteří rozhodují o jednotlivých stupních vámi navržených ocenění, ty nominované většinou neznají a vycházejí tedy z těch návrhů. Takže prosím, snažte se u každé té medaile, u každého toho vyššího vyznamenání přidat o tom dotyčném zase něco navíc, aby ten, kdo bude posuzovat, viděl, ano, ta činnost je bohatá, prohlubuje se, má na to nárok, můžeme mu to přiznat. Medaile za zásluhy opět je tedy doložena buď diplomem nebo nějakým průkazem. Samozřejmě záleží na daném okresním sdružení, které volbě dávají přednost. Jak jste si asi možná všimli, již během té prezentace, když běží, tak medaile se dají udělovat in memoriam. Samozřejmě vždycky lépe, pokud to stihneme za života dotyčného, ale občas takový smutný případ bohužel nastane. Takže všechny medaile lze udělit in memoriam, ale neudělují se opětovně. Naopak čestná uznání se opětovně udělovat mohou, ale zase žijícím členům. Opouštíme sféru okresních vyznamenání a dostáváme se do krajské úrovně. Na krajské úrovni jsou v posloupnosti vyznamenání 2. To první je čestné uznání KSH. Jeho výrazem je stužka a zpravidla opět diplom. Například Krajské sdružení hasičů Středočeského kraje dává takový krásný ozdobný diplom ve velice hezkých deskách, ale je to zase opět na každém tom subjektu, kterou možnost zvolí, jakou grafickou úpravu a podobně. Kdy můžeme nominovat dotyčného na čestné uznání KSH? Samozřejmě je nutné, aby měl veškerá nižší vyznamenání, tedy čestné uznání SDH, okrsek není povinný, ale okresní vyznamenání musí být všechna. O toto vyznamenání čestné uznání KSH je možno požádat nejdříve rok po udělení medaile za zásluhy, takže alespoň s ročním odstupem.
Jo, ne dříve. 2 medaile v jednom roce by rozhodně být neměly. Pokud se takovéto návrhy objeví v některých stupních rozhodovacích orgánů, jsou většinou odloženy po dohodě s nominujícím subjektem. Takže čestné uznání KSH alespoň rok po udělení medaile za zásluhy. A protože už jsme v krajské úrovni, zase se předpokládá, že ten dotyčný opět v té práci trošku postoupil, že zase udělal nějaké věci navíc, obohatil tu činnost pro dobrovolné hasičstvo. A zase návrh bude muset být trošku delší, hlubší, musí z něho zase vyplývat další a další nové prvky. Medaile svatého Floriána. Opět nosí se hlavně stužka. Medaile svatého Floriána je krajské ocenění, které je symbolické, protože nese jméno patrona hasičů. Co se týče medaile svatého Floriána, může být udělena minimálně 5 let od medaile za zásluhy, ale je tam právě ta podmínka, že v onom mezidobí musí dotyčný obdržet i čestné uznání KSH. Takže nelze čestné uznání KSH přeskočit, pokud to opravdu nejsou mimořádné odůvodněné případy. Medaili svatého Floriána, stejně jako čestné uznání KSH, navrhuje zpravidla SDH, návrh odesílá na okresní sdružení. Pokud okresní sdružení návrh shledá v pořádku po následném ověření, doporučí ho k finálnímu schválení právě sdružení krajskému. Je to pak hodně i důležité zase tak, jak vy napíšete zdůvodnění, protože okresní sdružení tentokrát už nehraje jenom samo za sebe, ale podstupuje váš návrh vyššímu orgánu. A je to i jeho vizitka, zda takový návrh pustí výš. Nemluvě pak o vyznamenáních ústředních. Takže opravdu dbejte na velice podrobný popis a snažte se o nominovaném napsat maximum, co je možné. Když se podíváte tady na tu prezentaci, uvidíte, že poslední bod, že medaile nahradila odznak svatého Floriána, jenž byl udělován v době, kdy nebyla krajská sdružení. Já se tam pak k tomu budu ještě trošičku vracet. Opravdu nějakou dobu nebyla krajská sdružení, která byla vlastně zrušena po revolučním období v 90. letech. A až vlastně do roku, myslím, 2007 nebyla krajská sdružení, takže se udělovala okresní vyznamenání. Okres uděloval také odznak svatého Floriána a pak byla až vyznamenání ústřední. Logicky namítnete, jak to bylo s čestným uznáním KSH. Ano, to se neudělovalo. Ještě se k tomu vrátíme. Tam pak existuje i určitá výjimka na uznávání předchozí posloupnosti. Ale budeme to mít jako samostatný slide. Přeskakujeme z kraje do nejvyšších sfér, a sice do ústředních vyznamenání. Ústřední vyznamenání, čestné uznání SHČMS, opět výrazem je stužka, zpravidla tedy s diplomem. A teď už tedy se dostáváme do chvíle, kdy vy jako SDH vypisujete návrh, nominujete nějakého člena na toto ocenění, prochází schvalovacím procesem výkonným výborem okresního sdružení. Pokud je vše v pořádku, doporučí krajskému sdružení a krajské sdružení, pokud je opět vše v pořádku, doporučí ústřednímu výkonnému výboru. Asi netřeba znova opakovat, že návrh musí být skutečně už psaný precizní formou. Nelze na čestné uznání SHČMS, kdy už se pohybujeme v těch vyšších kruzích, napsat, setkala jsem se s tím. Dotyčný je dlouholetý člen, účastní se brigád, účastní se plesů, jednou tam tuším bylo něco o pečení koláčů, po druhé zase o nějakých tombolových lístcích a jednou snad úklid hasičské zbrojnice. Pozor,
tyto práce jsou na úrovni sboru potřebné. Nesnižuji je, naopak zdůrazňuji, že potřebná je jakákoliv práce, jakéhokoliv člena. Ale přece jenom je to něco tak mimořádného, abychom navrhovali za tyto běžné činnosti dotyčného na ústřední vyznamenání. Není tam něco navíc, čím ten člověk se opravdu vymyká. Chceme-li tedy ocenit člověka, který dělá běžnou činnost, ano, dělá ji dobře, svědomitě a dle svého nejlepšího vědomí a svědomí, raději volme právě tu cestu opakovaného udělení čestného uznání SDH nebo čestného uznání OSH. Je to i takové příjemnější bez nějaké devalvace těch vyšších vyznamenání, ale zase naopak je to určité poděkování tomu dotyčnému za jeho práci. U čestného uznání SHČMS, kromě tedy samozřejmě podmínek splnění všech nižších vyznamenání, musí být dodržen alespoň rok od udělení medaile svatého Floriána. Takže určitě minimálně po roce, dříve to není možné. Máme zde medaili za mimořádné zásluhy. To je medaile, která vlastně v té hierarchii je jakoby nejvyšším. Je to ústřední vyznamenání, které se může udělit, jak tady vidíte, alespoň 5 let od medaile svatého Floriána. A opět platí, že ten dotyčný musí v mezidobí mezi svatým Floriánem a mezi touto medailí získat čestné uznání KSH. A alespoň tedy to čestné uznání KSH musí získat minimálně rok předtím, než je na medaili za mimořádné zásluhy nominován. Mimořádné zásluhy, slyšíte to? Zkrátka a dobře, ten člověk by měl být něčím mimořádným, nějakým přínosem. Jeho činnost by měla se vymykat. Opět přemýšlejme nad tím. Nalezneme u nominovaného takové informace, které splňují, že by si zasloužil takovéto vysoké vyznamenání. Samozřejmě nespochybňuji, že je má, ale pak se nebojte je napsat. Já už jsem se setkala i s tím, že jsem dostala od nějakého sboru návrhy na vyznamenání, a to návrhy na vyznamenání právě z této vyšší sféry. A opět tam bylo takovéto klasické, jedná se o dlouholetého aktivního člena, chodí na brigády. A já jsem se tenkrát ptala zástupce SDH, který mi ty návrhy přinesl. A říkám, to opravdu ten pán jenom třeba zametá nebo vaří kávu. A teď najednou se zástupce SDH rozpovídal. Nevím, jestli to byl přímo pan starosta nebo místostarosta, což je celku jedno. No, tak on taky dělal ekonoma a organizoval okrsková cvičení a teď to z něho začalo padat. A já říkám, a proč to tam nemáte? Aha, já jsem nevěděl, že my to musíme takhle rozepsat. Já říkám, samozřejmě. Uvědomte si, že o tom člověku budou číst v ústředním výkonném výboru. Oni ho neznají. Ten váš člen může být na okrsku u vás poměrně významná osobnost. Já to nespochybňuji, ale oni ho neznají a budou vycházet z vašeho návrhu. A vy ten návrh musíte popsat, protože podle toho, co vy jste mi tady přinesl, tak je to možná na opětovné udělení čestného uznání SDH nebo OSH, ale nijak asi víc bychom tam z toho nevykřesali. Takže nakonec jsme zjistili, že u části těchto návrhů opravdu je o lidech co napsat. Návrhy byly přepracovány, rozšířeny a tím schvalovacím postupným procesem přes krajské sdružení až na ústředí byly schváleny. Čili je to opravdu o tom, jak precizně nebo jak moc precizně se k tomu postavíme. Prostě jinak to nejde, než nějakým způsobem se snažit o co nejvíce precizní pojetí těchto návrhů. Končila jsem medailí za mimořádné zásluhy. A teď, jak je to dál? Ne, opravdu. Tak, je podmínkou čestného uznání SH nebo KSH. Ještě jednou ten chat. Pepo, poprosím chat, kde se vyvolám chat. Chviličku, prosím. Kam to zmizí? Jo, tady. Tak.
Čestné uznání, jestli myslíte čestné uznání Sdružení hasičů, tak určitě musíte mít jak čestné uznání Sdružení hasičů, tak i předtím krajského sdružení. A mezi tím ty medaile, jestli je to takhle myšleno. Případně zkuste svůj dotaz případně trošku specifikovat, jestli by to bylo možné. Ale k tomu, abyste se dostali k medaili za mimořádné zásluhy, tak opravdu musí být udělena všechna předchozí vyznamenání. Nelze nějaké přeskočit. Je to opět jenom v odůvodnitelných případech, ke kterým se za chviličku dostaneme. Ve chvíli, kdy obdržíte medaili za mimořádné zásluhy, uznávám, může se tak stát i v relativně mladém věku, tak pak už se také stává, že na další vyznamenání, tak v pořádku, děkuji, že na další vyznamenání si budete muset nějaké ty roky počkat. A teď opravdu se bavím o tom, že pracujete, máte zásluhy, máte aktivní činnost, osobnost, která se angažuje i třeba na různých úrovních sdružení hasičů, ale přesto vás poměrně dlouho nemůže nikdo na nic navrhnout. Je to z toho důvodu, že medaile za mimořádné zásluhy vlastně jakoby je takový pomyslný strop těch medailí v posloupnosti, udělovaných po 5 letech a prokládaných čestnými uznáními. A pak tam máme 2 vyznamenání, která jsou jakoby paralelní. A sice řád svatého Floriána a titul zasloužilý hasič. Co mají společného? Pro obě tato vyznamenání, abyste na ně mohli být navrženi, zdůrazňuji, že jste samozřejmě významné osobnosti hasičského hnutí a váš takzvaný hasičský životopis by už připomínal pomalu román, tak u řádu svatého Floriána řekněme, že nemusíte čekat tak dlouho. Řád svatého Floriána se uděluje těm členům, kteří docílí alespoň 50 let věku a jsou minimálně, počkejte, já to tady přijdu, chviličku, musím zase přehodit myš, tak tady máme, a takhle vypadá, včetně stužky, tak, řád svatého Floriána. Musíte být alespoň 30 let toho sdružení a musíte dovršit alespoň 50 let věku. Výkonný výbor SHČMS vám může tento řád udělit na základě tedy návrhu, jenž zpravidla vzejde z SDH, opět to prochází celým tím schvalovacím procesem, a sice okres, kraj a rozhoduje výkonný výbor SHČMS. Tento řád lze udělit in memoriam, samozřejmě vždycky je lépe, pokud se to stihne za života dotyčného. Nicméně v některých případech, kdy třeba dotyčný je vážně nemocen, tyto situace nastávají. A jak je to tedy s tím zasloužilým hasičem? Je podmínkou, abyste byli nominováni na titul zasloužilý hasič, mít i řád svatého Floriána? Odpovídám ne, není. Opravdu se jedná o paralelní vyznamenání. Nicméně faktem je, že když třeba ve 45 letech, což by mělo časově vycházet, obdržíte medaili za mimořádné zásluhy a v 50 letech budete tedy tím pádem navrženi na řád svatého Floriána, tak svým způsobem je to kruté, čekáte 15 let, než budete moct být nominováni na titul zasloužilý hasič. Na druhou stranu, pokud obdržíte v nějakých třeba 60 medaili za mimořádné zásluhy, tak po těch 5 letech, pokud ale splníte i další podmínky, můžete být rovnou nominováni na toho zasloužilého hasiče. Takže ano, jestliže jste mladší, zpravidla řád svatého Floriána máte ještě před zasloužilým hasičem, ale nemusíte, pokud ta ocenění získáte později. Proto, jak říkám, jsou to ocenění paralelní, ale jedno není podmínkou pro udělení druhého. U zasloužilého hasiče je skutečně minimálně, tady máme klopový odznak a medaili,
U zasloužilého hasiče, což je takzvaný titul udělovaný zhruba 2krát ročně v Přibyslavi při slavnostním aktu, je důležitá podmínka dovršení 65 let věku a členství alespoň 40 let. Nicméně jak zasloužilý hasič, tak řád svatého Floriána můžeme udělit nejdříve 5 let po udělení té medaile za mimořádné zásluhy. Dříve to opravdu nejde, kromě odůvodnitelných případů. U zasloužilého hasiče se tak tím pádem může samozřejmě stát, a běžně se s tím setkávám, že ten navržený už je zasloužilým hasičem třeba, já nevím, 4-5 let a pak je nominován na řád svatého Floriána, který získává jakoby zpětně, což ale nevadí, protože ten řád svatého Floriána opravdu není podmínkou pro udělení titulu zasloužilý hasič, ale vyplňuje tam alespoň trošičku takovéto mezidobí mezi medailí za mimořádné zásluhy, kterou dnes už můžete dostat i v relativně mladém věku, a pak tím zasloužilým hasičem, kdy se třeba i 20 let v takovém případě může čekat. Ale jak říkám, vyznamenání jsou paralelní. Titul zasloužilý hasič se uděluje velice často i in memoriam. Pochopitelně asi všichni bychom byli radši, kdyby ta situace nenastávala, kdyby dotyčný si mohl ocenění převzít sám. Bohužel právě uplynulé 2 covidové roky, které tedy znemožnily slavnostní předávání titulu právě těm nominovaným, kdy všichni víme, jak moc nám covid vstoupil do života, tak opravdu se stalo, že loňského předávání, které tedy proběhlo po několika odloženích, řekněme v takovém zrychleném ceremoniálu, se někteří nedožili. Je to smutné, ale je to tak. Nicméně pevně doufejme, že tyto případy budou nastávat co nejméně. Tak. Máme tady ještě nějakého dalšího hosta. Přijmout. Tak, nyní se tedy dostáváme k takovým těm administrativním věcem. A sice, kde stáhnu formulář na vyznamenání. Co se týče formuláře na vyznamenání, kde opravdu musíte pečlivě uvést veškeré požadované údaje o dotyčném. Pozor, dříve se vyplňovalo rodné číslo, dneska se vyplňuje registrační číslo člena, samozřejmě členství, od kdy je členem, měly by tam být i jeho funkce. Ustoupilo se od vyplňování jeho civilního zaměstnání. Já jsem tady dala odkaz náš okresní na OSHPZ, kde máme tady tento návrh ke stažení. Jedná se o dokument formou interaktivního formuláře. Takže je to interaktivní PDF, do kterého můžete rovnou psát a po vyplnění vytisknout, orazítkovat, podepsat a nějakým způsobem doručit na okresní sdružení. Takhle to alespoň funguje u nás. Pro ten první krok nám stačí barevný sken, když nám někdo posílá návrhy na vyznamenání. Já tady píšu, že je třeba pečlivě vyplnit všechna dosud získaná ocenění, a to správně. Nezřídka se stává, že navrhující SDH vyplní získaná ocenění nominovaného jen odhadem, což vede ke zbytečnému přepisování a škrtání ve schvalovacím procesu. Ano, to jsem si opravdu nevycucala z prstu, ale je to na základě zase už teda řekněme, sice neříkám, že dlouhodobé, ale alespoň nějaké malé praxe, kdy s těmi vyznamenáními jsem se musela naučit pracovat. Bohužel ve sborech si, jak dlouho trvá vyřízení posledních 2 ocenění? Jestli myslíte ta ústřední ocenění, tak já se k tomu dostanu. Podávejte, prosím vás, návrhy na vyznamenání, pokud možno s předstihem. Bude tam k tomu také slide. Bohužel je ještě takovým docela, myslím, ta výběrová, díky. Tak určitě i tam platí stejná podmínka, protože se jedná o vyznamenání ústřední. Dejme tedy tomu, že máte mezi sebou opravdu zasloužilého člena,
pána nebo paní, kteří by si zasloužili ať už řád svatého Floriána nebo titul zasloužilý hasič, bez sporu nebo bez jakékoliv debaty splní veškeré podmínky a vy byste jim rádi tento titul nechali udělit. No jo, ale opravdu nelze toho dotyčného navrhovat nějaký měsíc dopředu. To je málo. A bohužel sbory to dost často dělají, že vyplní návrh u zasloužilého hasiče, předávaného 2krát do roka v Přibyslavi, tak nějak tuší, že to není honem. Ale u řádu svatého Floriána, který je zasílán na okresní sdružení z ústředí a ve sborech se pak předává interně, tak mají pocit, stejně jako u medaile za mimořádné zásluhy, že třeba měsíc bude stačit. Ne, je to málo. Vemte si, vy musíte dodat návrhy ze sboru na okresní sdružení. I když připustím, hned se dostaneme k dalšímu dotazu, a když připustím, že vlastně hned ten měsíc zasedá okresní výkonný výbor, je potřeba to poslat na krajské sdružení. Tam to může zase další měsíc trvat. A opět další měsíc až 2, protože ty vyšší orgány nezasedají úplně pravidelně. To trvá na ústředí. Takže u vyšších vyznamenání alespoň ty 4 měsíce 5 dopředu. Zejména když máte nějaké výročí, které máte často naplánované již od zimy a děláte ho v září. Prosím, čím dříve, tím lépe. Tak, zaměřím se na další dotaz. Proč se v evidenci SHČMS neukládá námi napsané návrhy na ocenění pro případnou opravu, pokud žádost vyplňujeme přes evidenci? Je to škoda. Já se k tomu také dostanu. Návrhy na vyznamenání je možno opravdu vyplňovat přímo v evidenci. Proč se to neukládá, respektive ono to tam zůstane uloženo, ale nelze to editovat? Já si myslím, že to samozřejmě škoda je, jelikož by nám to všem zjednodušilo práci. Nicméně, bohužel, skutečnost je taková, že evidence je zastaralejší systém. Nechci tu evidenci pomlouvat, byla vytvořena s dobrým cílem, s dobrým úmyslem, ale současnému digitálnímu tempu už přestává stačit. To bohužel je tak, jak to je. A teď zrovna v tuto chvíli, jestli teda mohu trošku odbočit, řeší SHČMS, zda tedy vznikne nová evidence, nebo se budeme snažit nějakým způsobem zrecyklovat tu stávající, protože těch podnětů je opravdu hodně. Jo, a já za tento podnět děkuji. Je jich opravdu hodně a týká se mimo jiné právě třeba i těch návrhů na vyznamenání a dalších procesů, které třeba úplně nevidí ti, co mají přístup jenom na úrovni sboru, ale výrazně by třeba to jako usnadnilo práci pracovníkům okresních, krajských a samozřejmě i ústřední kanceláře. Tak doufejme, že pokud naše ústředí rozhodne správně, já věřím, že ano, že bude tedy vybrána nebo zvolena taková koncepce evidence, aby nějakým způsobem obsahla všechny požadavky a hlavně, aby trošku i technicky zvládla současné tempo, protože těch různých úprav, doladění a řekněme různých aktualizací, tam jenom třeba i za tu dobu krátkou, co já s tou evidenci pracuji, tedy nějaký, řekněme, celých 6 let, tak jich tam bylo uděláno dost, ale už teď víme, že to asi úplně všechno nestačí. Nicméně o tom já bohužel nerozhoduji, ale i já bych uvítala určité inovace, určitá zrychlení, určitá zefektivnění. Nicméně k tomu návrhu z evidence se ještě dostaneme, alespoň v něčem maličko nám i tak pomůže. Takže poprosím o trpělivost, ale děkuji za poměrně konstruktivní podnět. Velmi si toho vážím. Tak, já se tady teď vrátím ještě k tomu řádnému vyplnění návrhu na vyznamenání. Jak tady píšu, občas si ve sborech vedou záznamy, že by tady třeba pan Josef Vomáčka měl tedy mít nějakou příkladnou práci svatého Floriána. On má i dokonce i třeba mimořádné zásluhy. Ano, on to vyznamenání opravdu má stužky, které nosí na klopě, na své uniformě, ale tak nějak si nejsme úplně jistí, kdy ta vyznamenání dostal a protože ne úplně všechny sbory ještě
jsou svolny, že by si nechali udělat na pověřeného člena přístup do evidence, tak často tam ta vyznamenání navrhovaného prostě odhadnou. Nějak on to asi dostal tehdy. Pak na okres přijde návrh, kde já zjistím, že sice ano, při kontrole v té evidenci on tam ten pán nebo paní mají ta vyznamenání zanesená, ale ty roky se přece jenom liší. Takže pokud takováhle situace nastane, že nemáte jako sbor přístup do evidence a vyplňujete návrh na vyznamenání, já věřím, že na všech okresních kancelářích jsou vstřícní, že vám pošlou třeba sjetinu již udělených ocenění dotyčného, poradí vám, prokonzultují, ale prosím vás, nic neodhadujte, necucejte si nějaké roky z prstu, protože pak je to formulář, který jde k vyššímu schvalovacímu procesu notně přeškrtaný, opravovaný, přelepovaný, nebo je tam použité bělítko. Ono to nevypadá moc hezky a nepůsobí to ani příliš důvěryhodně. Jo, takže to spíš tak jako přimlouvám se za to. Chápu, že ne všichni ten přístup do té evidence ještě máte, ale proto prosím, věřím, že vaše okresní kanceláře vám budou nápomocny. Já se teda alespoň snažím, když mě kontaktují z našich sborů, tak se snažím tedy alespoň, co to jde, tak maximálně nějakým způsobem poradit a pomoct. A věřím, že to takhle funguje i na dalších okresech, určitě. Tak půjdeme dál. Formulář z evidence. Teď se k němu dostáváme. Ušetří práci i čas. Je to opravdu dobrý krok. Je to určitě dobrý krok směrem kupředu, ale má to svoje pro i proti. Formulář v evidenci se sice uloží, alespoň tady už teď vím, že se uloží, protože jsem to ještě v týdnu zkoušela, ale nelze ho editovat. A my si třeba vzpomeneme, že bychom chtěli dotyčnému tam ještě napsat nějaké 2 věty do toho formuláře, že jsme při původním zdůvodnění na něco zapomněli, než to vytiskneme a pošleme do schvalovacího procesu. Tak s tím je stále problém. S tím je stále problém, takže většinou musíme tedy ten návrh tam jakoby vložit znovu a to zdůvodnění napsat znovu, což chápu, není příjemné. Je to přidělaná práce a nemám za zlé těm sborům, které to otráví. Ono se to řešilo i na poradě krajských pracovníků, kde jsem byla tuším v říjnu, loni v říjnu, že je to nepříjemné a že pak raději zase zpětně ty sbory volí ten původní formulář, který sice je trošku jakoby zdlouhavější, ale kde to mohou editovat a upravovat. Já to chápu. V té evidenci pořád ještě jsou mouchy, které nejsou ještě všechny vychytány. Nicméně, když už tedy dáme, asi možná lépe si ten hasičský životopis, to zdůvodnění návrhu, který pak vkládáme do návrhu do evidence, asi je možná lépe si to napřed připravit někde bokem ve Wordu, nechat si to tam uležet, zvážit, jestli mám úplně všechno a pak to tam překopírovat. Ale i to je další proces, další práce navíc. Jo? Takže chápu, že to až tak úplně nic neřeší. Pokud ale vše funguje tak, jak má a my ten návrh na vyznamenání dáme na první dobrou, tak to vůbec není špatná věc, protože vy si, jakožto zástupci SDH, otevřete i na svůj sborový přístup člena, kterého chcete ocenit. Chcete ho třeba navrhnout na medaili za mimořádné zásluhy, tak si tam kliknete, na jakou medaili ho chcete navrhnout a ono se vám tam objeví okénko, kde vyplníte právě ten bohužel zatím needitovatelný hasičský životopis, jak já tomu říkám. A samozřejmě čím vyšší vyznamenání, tím to musí být podrobnější. Pak to uložíte a můžete to vytisknout. A veškeré další údaje se vám natáhnou z té evidence sami. V tom je tam alespoň určitá výhoda proti tomu interaktivnímu formuláři, že vy nemusíte vyplňovat žádné registrační číslo člena. Natáhne se automaticky. Evidence natahuje ročník narození. Jo, není tam teda rodné číslo, není tam celé datum narození, ale je tam ročník narození. A všechny ty další údaje. A pozor,
včetně všech předchozích udělených ocenění. Tady se opravdu nemůže stát, že byste museli někde odhadovat, že pan Josef Novák dostal toho svatého Floriána asi někdy možná v roce 2005. Protože pokud ty údaje jsou v evidenci zaneseny, tak evidence si to do toho formuláře natáhne sama. Vy pak samozřejmě i tak musíte ten formulář vytisknout, orazítkovat a manuální cestou jej zaslat na okres a pak postupuje, pokud se jedná o vyšší vyznamenání, tím dalším schvalovacím procesem. Ona je dokonce i myšlenka, aby tento proces, podobně jako je to u těch digitálních datových schránek, tak aby jednou v nějaké budoucnosti tento formulářový systém byl také jenom digitální. Tedy aby existovala právě ta fikce podpisu, fikce schválení, že by se nemuselo nic tisknout, že by se jenom na jednotlivých úrovních těch okresních krajských kanceláří odkliklo, že tedy návrh je vyhovující, je schválen, napsalo by se tam doporučení a vše by tedy vlastně už vyjadřovalo to souhlasné stanovisko pro udělení těch vyšších vyznamenání. Ta myšlenka tady je, na ústředí by se k ní velice překláněli, což já plně chápu, protože na ústředí má agendu vyznamenání pro celou republiku na starosti jedna paní. Opravdu je to jedna paní, není to ansábl pracovníků a pro ní by to bylo velké zjednodušení práce. Ale bylo by to zjednodušení práce i pro tu okresní a krajskou úroveň. Nicméně zatím ještě v tuto chvíli tomu tak není. Uvidíme, jak se povede programování evidence, zda se podaří vychytat veškeré nedostatky, které tam jsou a snad jednou necháme se překvapit. Je to otevřená otázka, určitě je dobré nad ní přemýšlet, ale asi bychom neměli v tuhle chvíli nic slibovat. Nebylo by to správné. Jdeme dál. Na co si při podávání návrhu na vyznamenání musíme dávat pozor? Takže uvést všechna předchozí vyznamenání. A máme tady nějakého dalšího zájemce, chviličku. Se hned vrátím. Jo, dobré. Tak. Tak, teď bych tam měla být správně, tam, kde jsme skončili. Všechna předchozí vyznamenání musí být uvedena. To je jasné, to už jsem říkala asi 1000krát. Je tady uvedeno jako příklad, že není možné, aby člen, jehož dosavadní ocenění zatím skončilo u medaile za příkladnou práci, byl navržen na medaili svatého Floriána. Ne, opravdu to nejde. Chybí mu medaile za zásluhy a ještě pak čestné uznání krajského sdružení. Zase, přeskočit by bylo možno v mimořádných případech. Dostaneme se k nim. Tak, kontrolujte si také veškeré lhůty. Já to ještě jednou zopakuji. Čestné uznání SDH mělo by být přibližně tak rok od vstupu. Uznávám, je to ale na sborech, kdy ho udělují. U nás na okrese čestné uznání OSH až po 5letém členství. Medaile za příkladnou práci. Nejdříve 5 let po udělení čestného uznání OSH, ale pozor, věk 28 let, nikoliv mladší člen. Po 5 letech od příkladné práce medaile za zásluhy. Alespoň po roce od za zásluhy čestné uznání KSH. A další. Po čestném uznání KSH následuje medaile svatého Floriána, tedy ta je 5 let od zásluh a v mezidobí musí být čestné uznání KSH. Po medaili svatého Floriána alespoň minimálně za rok čestné uznání SHČMS je podmínkou, aby 5 let po medaili svatého Floriána byla medaile za mimořádné zásluhy. A 5 let po medaili za mimořádné zásluhy, jak jsem říkala, rozhoduje hlavně věk a délka členství. Je možno buď řád svatého Floriána nebo titul zasloužilý hasič, což jsou vyznamenání parální. Asi překliknout. Bolavé místo, zdůvodnění návrhu.
Já už jsem o tom tady také mluvila, ale znovu to zopakuji, protože vím, že v některých sborech jsou občas nepoučitelní. Oni vědí, oni dokonce jsou si vědomi toho, že by měli ty své členy navrhovat, pokud možno, čím je to vyšší vyznamenání, tak opravdu se snažit popsat tu jejich činnost maximálně. Ale stalo se, já nebudu jmenovat, kdy a kde se to stalo, že přišel návrh na jedno vysoké vyznamenání a dotyčný tam napsal, že mu přijde ponižující, protože on to psal sám na sebe, což samozřejmě nevadí, pokud je to starosta nebo jednatel, ale že mu přijde ponižující, že by měl se jakoby nějak zpovídat, že přece všichni vědí, co on dělal. Ano, já to chápu. Určitě ten pán ve svém okolí je významnou osobností, zná ho samozřejmě kromě sboru okrsek, zná ho asi i okres, ale už ho nemusí třeba znát kraj nebo ústředí. A když je to vyznamenání vysoké, tak je to to, co jsem říkala. Neberme to jako nějaké obnažování se, jako nějaké ponižování. Je to naopak to, abychom toho člověka představili tu jeho práci. A když tu práci odvedl, tak přece o takovém člověku se ten návrh píše sám. Jo, a ti, co rozhodují, ti, co schvalují, tak přece nemohou znát každého ze nějakých 360 000 hasičů v naší republice, zejména třeba úrovni ústředí. Ale on je to často problém i na úrovni krajů a na rovinu. Na okrese máme necelých 4 000 členů a rozhodně bych jako členka výkonného výboru nedokázala říct, a to je ten a ten tam odtud a ten určitě dělal to a to, protože ty lidi samozřejmě všechny osobně neznám. Takže to neberte jako ponížení. Moc vás o to prosím. Je to skutečně prosba těch, kdo rozhodují. Oni nemají v úmyslu vám ublížit, ale musí z něčeho vycházet. Je to logické, je to pochopitelné. Jo? Zdůvodnění návrhu pokračování. Já jsem tady uvedla nějaký příklad, že samozřejmě trošku jinak asi bude vypadat návrh na čestné uznání OSH, zejména když je to třeba to 5leté členství a určitě to bude vypadat trošku jinak, když to bude nějaké to vysoké vyznamenání. Uvedla jsem tady, co třeba jako nám přijde na okrese, mluvím za nás, teď mluvím za Prahu Západ, nemluvím za nikoho jiného. Jako třeba vhodné zdůvodnění, když je to čestné uznání OSH. Jmenovaný se aktivně účastní sborových akcí, zejména akcí kulturních, na nich se také organizačně podílí. Je rovněž členem zásahové jednotky, zastává funkci strojníka, účastní se také brigád pořádaných sborem, je nápomocen například při přípravách okrskových soutěží a cvičení. Například, jo, někdo hned může namítnout, ale my máme pána, který není ve výjezdové jednotce, samozřejmě. Tohle je opravdu jenom případ, jak by ten návrh měl vypadat. Dokonce troufám si tvrdit, že tento návrh je krásně obhájitelný i na příkladnou práci. Ale u těch zásluh už by tam trošku měla alespoň ta zásluha být. Už by tam mělo být zase něco navíc. Jo, takže zase s citem a snažme se co nejvíce o tom dotyčném napsat. Tady jsem do tohoto dalšího slajdu uvedla právě onen již citovaný příklad nebo případ, kdy u medaile za mimořádné zásluhy opravdu byla navržená členka, která tady pomáhala pořádat plesy, tomboly, pekla dobré koláče. Je to určitě úžasné. Já sama jsem po docela dost jako let pomáhala dělat lístky do tomboly, prodávala jsem je, ale určitě nemám pocit, že bych dělala něco mimořádného, že bych za to měla být ověšena spousty metálů. Jo? Budu ráda, když mi za to třeba někdo poděkuje, třeba i tím čestným uznáním SDH opakovaně uděleným, ale rozhodně bych se asi nechtěla stavět na roveň těch členů, kteří pro to dobrovolné hasičstvo obětovali roky a roky spousty práce, vlastníma rukama budovali hasičské zbrojnice, vychovávali mládež, pořádali různé akce, scháněli sponzorské dary a tak dále a tak dále. To si myslím, že přece jenom to, že jsem pomáhala s nějakými zábavami a razítkovala jsem doma tombolové lístky, že asi tak úplně ještě nemohu stát na jejich úrovni. Říkám to i sama za sebe, jo, aby to nevypadalo, že chci schazovat práci někoho jiného. Říkám to i sama za sebe. Určitě jsem neudělala nic mimořádného. Takže prosím, buďme jakoby
s citem opatrní. Tak. No a teď tedy zdůvodnění návrhu. Jak teda vlastně by ten návrh měl být dlouhý? Já vím, statut vyznamenání po nás tedy opravdu chce zdůvodnění, jednotlivé orgány si chtějí počíst, musí z něčeho vycházet. Ale přímo nám nikde nikdo nenapsal, a kolik teda vlastně těch vět bychom měli napsat. Už jsem se s tím setkala. Tohle, to, co je tady na tomto slajdu, je moje doporučení. Tak, jak to vidím já. A nemusíte se mnou souhlasit. A zase, na jiných okresních sdruženích ta praxe je třeba jiná. Já to respektuji a nechci hlavně nikomu nic vnucovat. To je prostě důležité, že prostě bychom neměli nikomu nic podsouvat. Dělejte to stejně. Jo? Tak, jak to vidím já. Když se na mě někdo obrátí z našich členů a říká, hele, máme tam pár lidí, rádi bychom jim dali čestné uznání OSH, jak by asi ten návrh měl být dlouhý, tak já říkám, no, vzhledem tomu, že jde o nejnižší okresní vyznamenání, může být uděleno po 5 letech, kdy zase přece jenom asi toho životopisu nebude tolik, jako u někoho, kdo je tam 40 let a celé roky opravdu pracuje na spoustě věcí a je v různých orgánech. Tak dejme tomu alespoň těch 5 vět, když tam bude, budeme za to rádi. Když je to pak medaile za příkladnou práci, trošku bychom tu příkladnou práci měli rozvinout. U těch zásluh zase třeba další 2-3 věty přidat a i tu zásluhu tam zdůraznit. Když už je to v té úrovni kraje, 10-15 vět alespoň. Jo, plus, minus, takové ty věty střední délky. Chápu, že ne každý je slohově nadaný, že píše košatá souvětí. Někdo píše stručněji. Chápu, že někdy stručnější věta může říct více než nic neříkající 5řádkové fráze. Chápu to a respektuji. Ale přece jenom snažte se. Jo? S tím, že ve chvíli, kdy už navrhujete toho dotyčného na řád svatého Floriána, potažmo samozřejmě na zasloužilého hasiče, tak by se mělo jednat opravdu o čtení připomínající román. Mám to tady v úvozovkách, ale je to bez přehánění. Navíc zejména u zasloužilého hasiče při slavnostním aktu v Přibyslavi je právě ten hasičský životopis dotyčného čten. A ostatní vlastně poslouchají, co všechno on má za sebou za práci, proč si ten titul odnáší. A je to i vaše vizitka, jak vy toho svého člena vlastně odprezentujete té veřejnosti. Jo? Takže na to určitě dbejte. Je to důležité. Zase věřím, že vaše kanceláře vám budou případně s těmito informacemi nápomocny. Věřím, že to určitě není nikde problém, že by někdo někoho odmítl a řekl, to si musíte poradit sami. To určitě nikde takhle není. Tak. Výjimky. Slíbila jsem vám je už na začátku, že existují výjimky. Ano. První věc. Tu výjimku lze udělit jednu jedinou za ten hasičský život. No, není to moc, já vím. Možná se to změní, možná ne. Tak, za chviličku a tady jenom přejmu hosta. Jo, snad už dobrý. Možná se to změní, možná ne. Já opravdu nevím. V každém případě výjimky by opravdu měly být voleny s citem. Měly by být odůvodnitelné. Vy můžete v té hierarchii buď jedno vyznamenání přeskočit, nebo požádat o zkrácení některé z těch povinných lhůt. Ten případ by měl být odůvodněný. Chápu, a to se opravdu stalo a stává se, že máte třeba člena, je mu 75, 78, 80 a to jeho zdraví není úplně dobré. Samozřejmě jsme všichni radši, když ta situace nenastává, ale vy se třeba dozvíte od jeho rodiny neúplně příjemnou prognózu. A víte, že se hraje o čas. Jenomže od udělení medaile za mimořádné zásluhy uplynuly teprve 3 roky. Takže 2 roky ještě zbývají. Ty 2 roky by se nemusely stihnout. A vy nechcete se dostat do té fáze, že budete dotyčného navrhovat in memoriam. Mimochodem stalo se to v mém sboru a byl to opravdu pán, u kterého mne velice, velice mrzelo, že
že nemohl být právě přítomen převzetí svého titulu. Takže ano, v takových případech odůvodnitelných, závažných a vysvětlitelných, kdy samozřejmě všechny z empatických důvodů chápeme, proč, tak určitě o tu výjimku zažádat lze, ale neměla by být zneužívána. Jo, já třeba chápu, s tím se taky setkávám, že má třeba ten dotyčný v tom roce kulaté výročí nebo sbor slaví kulaté výročí a vedení sboru mu chce udělat radost, tak požádá o nějakou výjimku, o zkrácení lhůty nebo nějaké přeskočení. Pokud se ten dotyčný těší dobrému zdraví, ono k tomu není až tak úplně důvod. Ale řekněme, zase záleží to opravdu na těch rozhodovacích orgánech. Jo, nezáleží to na mě. Ale řekněme, že pokud se tady ten rozhodovací orgán domluví nebo odsouhlasí, že doporučí výjimku pánovi nebo paní, kteří jsou sice na tom zdravotně velice dobře, ale zrovna ten rok slaví třeba 70. narozeniny, tak aby nemuseli přebírat to ocenění v nějakých 72, že tu lhůtu zkrátí. Ale ty vyšší orgány k tomu nemusí přihlížet. Jo? Okres to může doporučit, nemusí to však projít krajem. Pokud to projde krajem, nemusí to schválit ústředí. Je potřeba se na to připravit. Já na tohle upozorňuji naše členy, říkám, můžete to zkusit, ale já vám nezaručím. Oni většinou tak jako říkají, a myslíte, že bychom to mohli zkusit a šlo by to. Já říkám, ano, vy můžete zkusit všechno, ale já vám nemohu zaručit, tu záruku vám nedá nikdo, že ta výjimka projde. Zatímco, když je to opravdu odůvodnitelná situace týkající se právě těch zdravotních problémů, anebo je to opravdu hodně vysoký věk, jo, třeba ten člověk i třeba na tom zdravotně stále dobře a díky bohu za to, že třeba mu je 85 a cítí se fit, ale přece jenom už je to jako hodně vysoký věk, tak tam ano, tam samozřejmě je to také něco jiného. Ale vždycky je potřeba doložit k tomu návrhu na vyznamenání ještě samostatnou žádost o výjimku a zdůvodnit proč. A vlastně okresní sdružení k tomu pak vlastně připojí svoje vyjádření. Je dobré to napsat na nějaký hlavičkový papír s podpisem starosty či jiné pověřené osoby. Jo, takže opravdu s těmi výjimkami prosím opatrně. Jo, je to, na jednu stranu je to samozřejmě přísně sešněrovaný systém toho statutu vyznamenání. Nemusíme s ním souhlasit, také jsou třeba některé věci, které úplně s nimi nemám souhlasné stanovisko, ale musíme je respektovat. Je to svým způsobem je to forma právního předpisu, nebo je to interní předpis, ze kterého vycházíme a všichni se s ním musíme řídit. Takže děkuji, že se budete snažit v tomto směru usnadnit i práci vašim okresním pracovníkům, že budete opatrní s těmi návrhy na výjimky a podobně. Ale ano, odůvodnitelné případy, proč ne? Tak. Teď tady mám pozor na chybějící krajská vyznamenání. Tak, tentokrát je to snad něco, co bude možná trošku příjemnější, protože zatím jsem mluvila možná i hodně negativně, ale zmínila jsem, když jsme se bavili o medaili svatého Floriána, že vlastně někdy v těch 90. letech po převratu byla krajská sdružení zrušena, pak až v roce 2007 se znova obnovila a vlastně nebylo žádné čestné uznání KSH, pouze místo medaile svatého Floriána, odznak svatého Floriána, a to uděloval okres. A teď se stane, že najednou si v nějakém sboru vzpomenou, že by chtěli udělit třeba řekněme medaili za mimořádné zásluhy nějakému svému členu, nebo ho dokonce navrhnout na zasloužilého hasiče. A ten dotyčný všechno splňuje. Splňuje věk, splňuje dobu členství, od mimořádných zásluh uplynulo už 5 let, ten člověk je o něm co napsat, má za sebou spoustu práce, i třeba působí v různých orgánech, ale najednou bumbás v hierarchii jeho vyznamenání není čestné uznání KSH. Ale je tam třeba v nějakém roce třeba 2004 nebo 2005 odznak svatého Floriána. A teď zase co to jakoby hlídají si opravdu hodně pečlivě,
Tak říkají, ale to je průšvih. My ho na toho zasloužilého hasiče navrhnout nemůžeme. My musíme nechat doudělit to čestné uznání KSH a teprve až pak někdy za rok ho navrhnout na zasloužilého hasiče. Tak tady alespoň jedna dobrá zpráva. Na to čestné uznání KSH ho samozřejmě navrhnout můžete. Určitě, pokud mu tam chybí, můžete ho nominovat, ať má do sbírky, ale není to podmínka. Není to podmínka. Ví se, že v té době, kdy nebyla krajská sdružení, nemohl ten dotyčný logicky to čestné uznání KSH získat. Jo, není to ani jeho chyba, ani chyba těch vyšších orgánů. Prostě nemohlo zastat něco, co je udělováno někým, co vlastně neexistovalo v té době. Takže vy můžete klidně bez strachu tento návrh, pokud jinak splňuje veškeré další náležitosti, podat. Ale týká se to opravdu jenom toho období, kdy ta krajská sdružení nebyla. Úplně se nebude nikdo tvářit příznivě na to, když ten dotyčný dostane už medaili svatého Floriána 2017. Předtím bude mít medaili za zásluhy a ono se zjistí, že mu tam nějakým záhadným způsobem chybí čestné uznání KSH, tak se asi někde stala chyba, protože tam už ta krajská sdružení dost let existovala. Jo? Ale pokud nastane toto, kdy je to v mezidobí, kdy nebyla krajská sdružení, nevadí to. Ten návrh může být, pokud všechno ostatní je v pořádku, doporučen, schválen a vyznamenání uděleno. A další věc, co se stane, když některá vyznamenání nejsou zanesena v té centrální evidenci. My už jsme se o ní bavili, že není všemocná. A samozřejmě tu evidenci zase plní kdo? Plní pracovníci, plní vlastně lidské faktory. Občas tam docházelo k nějakým importu dat z jiných evidenčních tabulek, třeba z Excelu, ono je to tam i zaznamenáno. A vy chcete někoho nominovat a zjistíte, že tomu dotyčnému v té evidenci chybí třeba právě ten odznak svatého Floriána nebo čestné uznání SHČMS, ale vy víte, že ten dotyčný to dostal. Samozřejmě musíte to nějakým způsobem doložit. Ve většině případů se s tím dá něco udělat. U nás na okresním sdružení, když mi třeba se na mě obrátí nějaký sbor, tak jsem to řešila, chtěli ocenit své členy a opravdu jako pan starosta říkal, já opravdu mohu odpřísáhnout, že oni ta vyznamenání mají. Byla to vyznamenání okresní, oni chtěli nějaká krajská. U nás na okrese ta okresní vyznamenání do evidence zanesena od mých předchůdců nebyla. Vzhledem k tomu, že okresní sdružení se před naším příchodem, ale to úplně tady nesouvisí s tématem, potýkalo s nějakými problémy, které do dneška mají právní dozvuky. Týká se to vlastně defraudace bývalého okresního starosty. Ona i ta administrativní agenda tam nebyla vedena úplně v pořádku a je logické, že hodně těch záznamů prostě nebylo do té evidence vloženo. Nicméně já, abych pustila ten návrh dál nebo ho předložila našemu výkonnému výboru a mohl být puštěn dál, tak i když sebevíc připustím, že ne všechno bylo tak, jak má být, musí mít nějaké doložení, že dotyční ta vyznamenání obdrželi. Hodně často se to řeší tím, že třeba SDH si vede výborové knihy, kde je nějaký záznam, že na valné hromadě výročí byly ocenění předány, nebo se domluví s dotyčným nebo s jeho rodinou. Je vyfocená průkazka, diplom, které tomu vyznamenání dostal. Něco málo se dá dohledat i v záznamech samozřejmě na tom okrese, pokud ty dokumenty nebyly zničeny. Takže řekněme, že není nic ztraceno, dá se to doložit. Případně lze ve výjimečných případech i na čestné prohlášení. I toto řešení je přípustné. Ale zase, taková, jaká je praxe u nás, nemusí být jinde. Jo? Já věřím, že jsou všude rozumní, že vždycky se nějakým způsobem domluví. Ale jak říkám, to, jak to vlastně jakoby snažíme se dokázat my, že i čestné prohlášení na doplnění chybějícího vyznamenání do evidence je pro nás svým způsobem závazné, protože čestné prohlášení má právní statut určitě, tak chápu, že to třeba někde nemusí přejmout. Jo, ale já věřím v to, že jsme lidé a
že i ta hasičská vlastně sounáležitost i v té byrokratické úrovni, že nás jakoby určitým způsobem spojuje. Ale důležité je přijít zavčas, říct, máme problém, potřebujeme poradit, potřebujeme se domluvit, jak to řešit. Jo, to je důležité, prostě přijít zavčas. Nikoliv opravdu týden před udělením vyznamenání na nějakém výročí. To opravdu nejde, to se asi těžko něco dohoní. Tak. Teď už tedy jenom zběžně, mluvila jsem o vyznamenáních posloupnosti, mluvila jsem o opravdu důležitých zdůvodněních veškerých těch návrhů na vyznamenání. Zase nevím, jaká je praxe na jiných okresních sdruženích, ale co mám informaci, tak na většině okresních sdružení příliš neřeší, a teď to myslím pozitivně, to není výtka, aby to třeba nevypadalo jako kritika mých kolegů. Naopak, věrnostní vyznamenání, protože u věrnostní vyznamenání je opravdu třeba splnit jedinou podmínku. Jsou to vyznamenání za věrnost, tedy za to, že jste členy toho sboru, toho sdružení, platíte nějaký ten členský příspěvek, případně chodíte tedy na nějaké valné hromady a v podstatě žádná další závazná podmínka tam není. Takže u těchto věrnostních vyznamenání není třeba dávat samostatné návrhy. Alespoň u nás na Praze Západ a vím i o dalších okresech, kde to nevyžadují jednotlivě na každého člena, ale stačí nějaký celkový sumář. Jak určitě víte, za nejnižší vyznamenání věrnostní dostáváte po 10 letech, kdy se uděluje medaile se stužkou, to je ta jedna čárka, a pak už se po další desítce vždycky uděluje jenom stužka, která má podle počtu těch desetiletí o tu čárku navíc. Je logické, že vždycky nosíte jenom tu stužku nejvyšší, i když ano, někdy třeba by tam toho měli někteří členové více, tak tam nosí i ta předchozí věrnostní ocenění na svých klopách, samozřejmě to nikomu nevadí. Tak, ale správně by se dle statutu zase stejnokrojového předpisu měla nosit jenom ta stužka nejvyšší. Tak, takhle vypadá medaile za 10 let věrnosti, kde se teda pak ta stužka už jenom obměňuje a to věrnostní ocenění. Když někdo tedy vznese požadavek, že by chtěl pouze věrnostní vyznamenání po okresním sdružení, tak já říkám, ano, napište žádost, ideální hlavičkový papír, ale když je to třeba pěkně napsaný úřední e-mail, také to bereme jako závazný podklad. Výbor SDH XY žádá pro tyto členy, teď jsou tam hezky vypsaní, věrnostní ocenění, ideální je tam třeba napsat u jména každého člena, kdy do SHČMS vstoupil. Je logické, že okresní kancelář to musí i tak zkontrolovat, samozřejmě to je jasné, ale pokud ty roky sedí, tak vlastně výkonný výbor OSH nemá důvod ta vyznamenání neschválit. Jo? Takže to jako svým způsobem tam už jakoby není co dále dokládat. Jediné, na co si dejte pozor, udělujete věrnostní ocenění za úplnou desítku. Máte třeba letos výročí, máte tam člena 19 let, v příštím roce tam bude 20, vy byste mu strašně rádi udělali stužku za 20 let. Nejde to. Bohužel, nejde to. Jo, takže buď mu tedy dáte medaili za 10 let, kterou ale už samozřejmě může 9 let mít, může, a nebo hold prostě ten rok bude muset počkat. Jo? Takže opravdu až za ucelenou desítku. Takže nelze prostě udělovat desítku dopředu. To nejde. To prostě není možné. No, už za chviličku už se blížíme k finále. Další vyznamenání. Já jsem vám v úvodu říkala, že tento manuál je určen primárně pro začátečníky, pro řadové členy sboru, kteří s tím statutem vyznamenání stále trošku bojují. A jak jsem zdůraznila, já jsem s tím bojovala velice dlouho, doteď si určité věci také ověřuji ve statutu, případně se dále ptám, když si nejsem úplně jistá. SHČMS, pak je spousta ještě dalších ocenění, jsou to různé čestné prapory, stuhy k čestným praporům, medaile za mezinárodní spolupráci, je toho více, ale tato vyznamenání se opravdu objevují jednou za několik let.
a zpravidla, pokud je někdo chce udělit, sám si vyžaduje tak konkrétní konzultaci třeba se svým okresním nebo krajským sdružením. Nicméně, kdybyste se o nich chtěli něco více dozvědět, podívejte se do toho původního statutu, který je ve vnitroorganizační sekci na stránkách DH.cz, tedy na stránkách SHČMS. Já jsem si dovolila vybrat pouze některá z těch dalších vyznamenání, která můžete se s nimi setkat přece jenom o malinko častěji. A ta jedna medaile je medaile za zásluhy o výchovu. Tak, je to vlastně medaile, která by měla být udělována těm členům, kteří pracují s mládeží, opravdu hloubkově, většinou to bývají nějací instruktoři, vedoucí, můžou mít i nějaké další kvalifikace, jako jsou vedoucí tábora a tak dále a tak dále. A opravdu se plně a komplexně věnují výchově a práci s mládeží, s mladými hasiči. Já vždycky zdůrazňuju, práce s mládeží je základem naší budoucnosti, takže určitě je to práce potřebná, důležitá a není vůbec lehká. Průšvih ale je u této medaile, že podobně jako u medaile za příkladnou práci, vy byste rádi třeba ocenili nějakou 25letou dámu, která se od 15 let, kdy si mohla udělat prvního instruktora, věnuje práci s mládeží. Nemůžete. Nemůžete, protože tato medaile má podmínku, že musí být již udělena medaile za příkladnou práci. Takže medaili za příkladnou práci můžete udělit nejdříve v 28 letech toho dotyčného a pak alespoň tedy rok čekat na medaili, abyste mohli požádat o medaile za zásluhy o výchovu. Jo? Může se to zdát nespravedlivé, osobně si myslím, že by třeba tady ta podmínka té medaile za příkladnou práci být nemusela, že by měl být rozhodující ten prvek té práce s těmi dětmi, s těmi mladými lidmi, ale je to tak ve statutu, respektujme to. To, že třeba s tím úplně nesouhlasíme, to hold, tak to prostě bývá. Jo, tak určitě jinak medaile za zásluhy o výchovu je samozřejmě ocenění, které pokud vykážete, že ten člověk skutečně 10 let s těmi dětmi aktivně pracuje a více let, má tedy medaili za příkladnou práci, vyznamenání uděluje ústředí, ale není důvod, aby okres a kraj tato vyznamenání nedoporučil. To opravdu jako není důvod. Tak. Za záchranu života. Za záchranu života nepodléhá žádnému ocenění. Vy dokonce nemusíte mít ani čestné uznání SDH a přesto můžete dostat medaili za záchranu života. Ano. To je opravdu tak výjimečná medaile, že skutečně se dává za ten skutkový čin, za tu záchranu lidského života. Může být udělena i opakovaně. Jsou takoví borci, kteří se několikrát zasloužili o šlechetnou záležitost, zachránili lidský život. Co je trošku méně příjemné, bohužel k tomu bylo přistoupeno na základě velmi, velmi nepříjemné okolnosti. A to je doložení dobrozdání, že se ta skutková podstata, ta záchrana života opravdu stala. Před několika lety, proběhlo to i médii, došlo k tomu, že obdržel nejvyšší vyznamenání člověk, který byl nominován na tuto medaili, že zachránil lidský život. Žádná ze schvalovacích složek neměla důvod o tomto činu pochybovat. Ono také je to něco natolik závažného, že si řeknete, tohle přece jako nelze nějak zpochybnit. A přesto vyšlo najevo, že on si to celé vymyslel. Ano, bohužel. Bohužel je to sprostota, nebudu říkat, co si o tom myslím, nechci používat neslušná vulgární slova, ale promítlo se to i právě do toho schvalovacího procesu těch medailí. Protože pokud návrh na medaili za záchranu života podáváte, tak tam musí být doloženo průkazně, že opravdu ten život byl zachráněn. Ideálně samozřejmě nějaká zpráva nebo potvrzení od záchranné služby, policie nebo obecně od záchranných složek. Může být samozřejmě i zpráva tisková, mediální, od nějakého třeba orgánu veřejné správy, nějaké dobrozdání a prostě něco k tomu doložit. Jo? Bez toho
dokladu, který je přiložen k návrhu na vyznamenání, nebude vlastně ten schvalovací proces postoupen. Stalo se to, ptali se na to z jednoho sboru, chtěli udělit medaili za záchranu života, vysvětlila jsem jim ty podmínky, ale když jsem tedy říkala, aby tedy požádali, protože tam přímo mělo jít o nějaké snad zástavu srdce nebo něco takového, ať se domluví na záchrance, kde určitě jim velice rádi potvrzení dají, oni vědí, že tyto podmínky jsou, tak najednou z toho vycouvali. Takže otázka je, jak to opravdu ve skutečnosti bylo. Já nejsem ten, kdo by to měl soudit, ale svým způsobem je možná dobře, že to dobrozdání tam být musí, ale je jasné, že na to doplatí i ti poctiví. To je jasné. To je pak samozřejmě nepříjemné. Týká se to všech. Tak chviličku. Vím, že jsem nepřijala sama žádost. Pak tady mám ještě titul čestný funkcionář, protože ten jsme jednak udělovali na okresním sdružení a jednak se na to i ptají ze sboru. Je to vlastně takové ocenění, které si může rozhodnout každá organizační složka na své vlastní úrovni. To znamená, vy ve sboru máte třeba pana starostu, který se rozhodl odstoupit z funkce, předat tu funkci někomu jinému, ale je to člověk, který opravdu pro ten sbor léta žil. A vy ho pořád budete oslovovat, pane starosto, i když už tím starostou není. A je to v pořádku, protože pro vás tolik udělal, že pro vás prostě tím starostou zůstane. A co kdybyste mu udělili tento takový odznáček klopový, je to takové funkční označení, které vlastně mu ten titul toho starosty nebo to oslovení starosto ponechá. Je to vlastně jakoby označení čestného funkcionáře. Vy jako výbor SDH můžete toto označení nebo tento titul mu odsouhlasit, přiznat a v podstatě jediné, co pak musíte udělat, tak získat ten odznáček, který dotyčný bude nosit jako čestný funkcionář. Ten odznáček prodává SHČMS. Většinou se to dělá tak, že se žádají okresní kanceláře, alespoň to tak dělám, nemám s tím vůbec žádný problém. Já ty odznáčky objednávám z ústředí a pak je vlastně přeprodávám do sboru. Takže můžete na jakékoliv úrovni ocenit váženého dlouholetého člena titulem čestný funkcionář, který třeba z důvodu vysokého věku nebo ze zdravotních důvodů, či prostě z jiných důvodů již nemůže aktivně vykonávat tu funkci, ale vy přesto ho chcete nějakým způsobem tak oslovovat a také mu chcete ponechat i jeho frčky, jak mi tady teď manžel správně ukazuje a naznačuje. Ano, on může s titulem čestný funkcionář nosit to hodnostní označení, to funkční označení, které tedy mu náleželo a s tímto odznáčkem bude i nadále náležet. Myslím si, že to je hezké, je to takové přátelské a je to i výraz určité úcty a poděkování někomu, kdo pro nás pracoval dlouhé roky. Tak. Ještě bych se zastavila u záslužných medailí. Některá okresní a krajská sdružení, není to samozřejmě jakoby povinné, nemá to každý, i když dneska už se na to hodně najíždí, se snaží vytvářet vlastní záslužné medaile, které mají statut, vždycky schválený tím výkonným výborem toho daného orgánu, takže je to plně na výkonném výboru, jaké dají podmínky do toho statutu. A právě tyto záslužné medaile jsou často voleny jako alternativa nějakého důstojného ocenění. Právě zase pro ty funkcionáře, často to bývají zrovna třeba starostové sboru nebo aktivní jednatelé, kteří vyplní návrhy pro všechny ostatní, ale ten návrh nedají někdy sami na sebe, nebo jenom velmi zřídka. A ti ostatní členové toho sboru to až tak moc neřeší. A najednou je to pan starosta, má za sebou 40 let práce, je mu třeba 75, by mohl být přehledu zasloužilým hasičem, jenomže on má nějaké, mohl by dostat možná čestné uznání OSH, na výjimku medaili za příkladnou práci. Vždyť je to skoro nedůstojné. Jo, je to skoro nedůstojné takovému člověku s takovou letitou praxí a zásluhami. Takže aspoň jakoby malé bolestné je možno navrhnout takovéhoto člověka na tu záslužnou medaili.
třeba okresní, my máme tedy záslužnou medaili okresního sdružení, i Středočeský kraj má také záslužnou medaili. A u těchto lidí, kteří se dlouholetou výraznou měrou zasloužili o rozvoj dobrovolného hasičstva, v podstatě není co zpochybňovat. Žádosti o záslužné medaile se zpravidla podávají na hlavičkových papírech z toho orgánu, který teda navrhuje, a samozřejmě s nějakým zase zdůvodněním a popisem. Ale nemusí to být přímo na oficiálním blanketu SHČMS, spíše je vhodnější zvolit ten hlavičkový papír. Tady je naše záslužná medaile okresního sdružení. Statut naší záslužné medaile tedy říká, že může být udělena nejdříve v 50 letech věku, pro členy sdružení alespoň po 20 letech. A ještě je tam taková doplňující podmínka, že by alespoň 10 let měl ten dotyčný pracovat buď ve výboru SDH, nebo třeba i ve vyšších orgánech, to je jasné. To je pak jako logické, ale alespoň 10letá práce v nějakých orgánech. I když třeba už v tom orgánu není, ale během těch 20 let alespoň se tam 10 let někdy myhl. Takže samozřejmě každý ten subjekt tu svoji záslužnou medaili pojímá jinak. Jsou zase naopak třeba okresní nebo krajská sdružení, která nemají úplně lhůtu věku, mají třeba jenom členství, ale mají tam právě tu podmínku udělení třeba té medaile za příkladnou práci. Prostě je to na tom rozhodovacím orgánu, který schvaluje statut, co oni stanoví a co do něj vloží. Jo, je to v jejich kompetenci. Co když nemám jinou možnost, nebo nemám tomu člověku jakoby co udělit? Jsou dva případy. Ten člověk v tuto chvíli nemá dle statutu na nic nárok, protože výjimka v jeho případě není uplatnitelná a my bychom mu chtěli něco dát. Je třeba nějaká významná slavnostní schůze, je výročí nebo valná hromada. A nebo naopak, už je to zasloužilý hasič s řádem svatého Floriana a má úplně všechno. A my bychom mu přesto chtěli něco dát. Tak v takovém případě je možno ještě zvolit, když teda pominu, že jsou tam i ty záslužné medaile, ale i ty jsme třeba už vyčerpali. Tak je tady ještě možnost zkusit medaile, které nepodléhají žádné posloupnosti. A jsou to medaile velice hezké, nápadité, různorodé a vyrábí je pan Bohuslav Cerman z okresního sdružení hasičů Pardubice. Určitě tady ten další slide, někteří by třeba mohli říct, že dělám panu Cermanovi reklamu. Ano, já jsem s jeho službami velmi spokojená i se spolupráci s ním, ale neberte to jako nějakou reklamu, je to spíše doporučení, jak třeba vyřešit situaci, kdy opravdu tomu člověku chcete něco dát a ono to opravdu nejde. Vy v tuhle chvíli nemáte dle statutu nebo i v případě těch záslužných medailí jinou možnost, než zkusit nějak improvizovat, ale improvizovat důstojně. A v takovém případě vám doporučuji se podívat na ten odkaz www.cermanbohuslav.cz, kde opravdu naleznete spoustu medailí. Jsou tam medaile, které trošičku můžou působit úsměvně, možná trošku jako recese, třeba řád zlaté šunky nebo vařečky. Ale pozor, jsou tam také medaile za podporu prevence, tu jsem tady dala jako vzorovou, za péči o hasičskou historii, je tam také záslužná medaile českého hasičstva a spousta dalších krásných medailí, mimo jiné aktuálně také medaile za boje s COVID-19. Což si myslím, že je hodně takové povzbuzující právě pro ty z nás, kteří se zapojovali aktivní měrou do boje s pandemií. Takže věřím, pokud tedy jste ještě neměli inspiraci, že se podíváte na ty stránky pana Cermana. Tady velmi potěšující je, že můžete si medaile rovnou objednat, takže nemusíte nikam posílat žádné návrhy, žádné žádosti. Nemusíte to ani hlásit na okresní sdružení, že jste tyto medaile těm členům udělili. Snad jedině, a pozor, je to doporučení, není to rozkaz, není to příkaz, jenom aby třeba ta karta toho člena v té evidenci byla úplná, tak můžete. Já s tím třeba vůbec na okrese nemám problém, že mi třeba pošlou z nějakého sboru seznam a napíšou, udělili jsme těmto členům medaile za boj s COVID-19 a poprosíme vložit do evidence. Ano,
ráda to tam vložím. Takže věřím, že vaše okresní sdružení tento krok udělají také, ale pokud nebudete chtít tuto informaci hlásit dál, tak samozřejmě nemusíte. Jo, to opravdu ničemu nepodléhá, tak já věřím, že kdo ještě nenašel nějakou inspiraci, že si třeba i tady vybere. No. Důležité upozornění na závěr, vidíte, zvládli jsme to. I dokonce moje hlasivky ještě stále fungují, i když už sama cítím, že to není ono. Takže ještě jednou upozorňuju. Podávejte návrhy zavčas. Opravdu není možné si vzpomenout, máme za týden výročí a nedalo by se ještě něco vymyslet. Ne, nedalo. To opravdu můžeme třeba na úrovni okresu udělat u jednoho člena, třeba řekněme s tou záslužnou medailí pro jediného člověka. V mimořádném případě schválíme návrh per rollam, medaili vystavíme. To ještě lze. Se hodně zavřenýma očima to lze udělat u věrnostních ocenění, pokud jich ovšem není 120. Ale u medailí v posloupnosti, prosím vás, vždycky zvažte, že je třeba, aby jednotlivé orgány měly na to nějaký čas. A zejména, když jsou to vyznamenání ústřední. Takže opravdu podávejte co nejdříve. Aspoň ty 3-4 měsíce dopředu. To mi přijde, aby každý ten měsíc byl na jeden ten orgán vyhrazen. Jo, je to doporučení, potom je to takové, my jsme podali návrh, a jak to, že nám nepřišla medaile? A my jsme žádali za mimořádné zásluhy. Ano, žádali jste, ale poslali jste to před 14 dny a my jsme to s bídou teďko zvládli schválit na okrese a poslali jsme to na kraj. Takže nemůžete samozřejmě očekávat, že během 5 dnů se kvůli vám sejde krajský a ústřední výkonný výbor. Tak to je to, na co občas z řad sborů členové zapomínají. Vím, že to nemyslí špatně, že třeba úplně si neuvědomují, že to takhle dlouho trvá, ale já přesto apeluji, podávejte návrhy na vyznamenání zavčas. Berte to tak, tím, že vlastně ještě pořád hodně z vás vyplňujete návrhy ručně. Bavili jsme se o tom, tak samozřejmě v okresních a krajských kancelářích a to samé i na ústředí musí všechny ty návrhy zkontrolovat, dát ověření, že opravdu ta vyznamenání byla udělena. Je s tím nějaký administrativní čas, plus ještě to samotné schvalování. Takže opravdu to není ze dne na den. Jo, tak o to vás moc prosím, abyste, když tak se snažili takhle usnadnit svým třeba okresním pracovníkům tuto situaci a návrhy předkládali zavčas. Tak, vyznamenání nejsou nároková. Ano, je to tak, vy sice máte jakoby, bude tato prezentace k dispozici, ano, bude poslána všem účastníkům. Budeme se snažit na všechny e-maily, ať už těm, kdo se připojili do této přednášky nebo nepřipojili, tak budeme prezentace posílat. Ta moje prezentace je volně k dispozici komukoliv, nekladu si žádné autorské nároky, autorská práva, takže určitě ráda poskytnu. Budu ráda, pokud vůbec jako někdo ji využije a bude užitečná. Takže určitě. Takže ještě jednou tedy vyznamenání opravdu nejsou nároková, vyšší orgány nemusí ta vyznamenání schválit, ale je to hlavně na vás, jak už jsem několikrát zdůrazňovala, jak dotyčného představíte, jak ho budete prezentovat, jak to popíšete. No a pak již znova opakuji, abyste tedy podávali zavčas, zejména když jsou to třeba velká výročí. Vím, že už často v zimě jsou naplánovaná třeba výročí na srpen nebo na září. Ano, pokud do toho nevlítne covid, to je jasné. To je potom situace úplně jiná. Tak. No vidíte, zvládli jsme to, já vám v tuto chvíli moc krát děkuji. Věřím, že snad alespoň nějakým způsobem jste si někteří z vás něco odnesli. Tak také děkuji. Vidím, že prezentace se líbila. Ještě jednou děkuji moc. Děkuji za podnětné dotazy, za trpělivost. V té prezentaci jsou uvedeny na mě kontakty, takže samozřejmě můžete napsat. A věřím, že se vám líbily jak datové schránky. Děkuji tedy za sebe, děkuji za manžela, starostu OSH Praha Západ a věřím, že se půjde ještě rozloučit. Pojď, Pepo. Tak bylo to příjemné, byl to náš první webinář. Věřím, že snad jsme to nějak zvládli. Ještě jednou my také moc děkujeme. Já bych chtěl taky poděkovat, také tu prezentaci zašlu
a pokusím se nějak vydolovat i ten záznam z Teamsu. Ten samozřejmě bude dlouhý, takže uvidíme, kam ho dáme, asi někde na poštu nebo... Děkujeme určitě za všechny zpětné vazby, je to milé, je to náš první webinář tohoto typu, opravdu je to takový fakt hokus pokus, takže jsme rádi, že na to nějakým způsobem klaplo. Prezentace určitě dostanete k dispozici, za mě určitě, Pepo, taky, že jo, pošleme a s tím záznamem se pokusíme, aby tady k vám došel, protože některým se nepovedlo připojení, měla jsem i nějaké telefonáty, tak jsem slíbila, že se pokusím maximálně udělat všechno pro to, aby záznam byl k dispozici. Takže ještě jednou moc a moc děkujeme. Mějte se krásně. Nashledanou.